Tak já to vzpomínám moc pěkně, protože jsem sem chodil na hokej a fanit tátovi a celý Slávy, všechny ty kluky jsem většinou znám, protože jsem pak chodil do kabiny za tátou a byla to paráda, že jo, plný jeden, spoustu fanoušků a tituly a každý na to asi rád vzpomíná. Pamatuješ si třeba na ten první titul, který ti vlastně 3 roky? Pamatuju si, když jsme to tenkrát slavili, že táta měl pohár, jak jsme to slavili v Deltě, kde byli spoustu hráčů a byla to paráda, no. Člověk si to užil a viděl to, jak to chodí ten profesionální sport. Věděl jsi už tu dobu, že budeš taky hokejista? Jako vždycky, když jsem byl od malá, jsem chtěl být hokejista, ale nikdy jsem nečekal, že se třeba dostanu sem zrovna na Slávy a je to pro mě jako splněný sen tady hrát. No. Malič, jak na to vzpomínáš ty? Tak já. Tak byly mi 3 roky, já si na to moc nepamatuju. Vím většinou z vyprávění, co mi vyprávěla mamka, taťka, babička s dědou, že jsme, když se hrál zápas, tak jsem vždycky byl u babičky a u dědy, koupili jsme to v televizi a ještě jsem s dědou předtím hrál vždycky v chodbě hokej, zpívali jsme slavistickou hymnu, pak českou hymnu, že jsme to takhle prožívali a když se vyhrál titul, tak si pamatuju, že mi vyprávěli, že jsem mi zvedal vázu jako pohár, když natáčeli v televizi, to bylo v televizi, takže jsem zvedal vlastně se slavistama pohár a ještě mám fotku, když táta vlastně měl taky pohár doma, takže jsem v něm, jsem se do něj schovával, takže jsem mám fotku, že jsem poháru. Jako krásný léta to tady byly a doufám, že to bude dál pokračovat, jak to bylo. Chtěl jsi být taky brankář, když jsi viděl táta? Jo, táta byl odeživa můj vzor a chtěl jsem být brankář jako on. První otázka. Jmenujte aspoň jednu kanadskou legendu, která hrála na stadionu v Edenu během mistrovství světa 1985. Tak jo. Tak někoho. Kanadskou legendu. Kanadskou legendu. No, můžu vám poradit, že to jako nejsou neznámý jména, co tady hráli, takže... Já vím. Někoho si zkusit typnout. Chris Pronger. Patrick Roy. Tak myslím si, že ani jeden pravdu nemáte. Martin Brodor. Ne? Taky ne. Martin Brodor taky ne, jo. To jsem chtěl říct jenom. Ale je to fakt jako hodně známý hráč. Fakt. Grecky. Grecky ne. Grecky byl Američan. Grecky ne, grecky Kanaďan. Lemiu, Kanaďan. Lemiu. No, no ty vole, jsem debil, ty vole. Mario. Já jsem takovej debil. Já myslím, že grecky. Jinak tady hráli třeba Steve Eiserman, Ron Francis. No, tak já jsem úplně... Ale Mario Lemiu byl takovej nejznámý. Ty, já jsem fakt takovej můj. Víte si, za jak dlouho vstřelil David Růžka v sezóně 2003-2004 nejrychlejší hitrek v české ligové historii? Na minuta. A ty řekni. 2 minuty. Tak. Anty vyhrál. Tak rychle to nebylo, bylo to 3 minuty 9 vteřin. No já tak promovíček. Takže Anty vyhrál. Tak dřív padalo víc gólů, rychleji. Na Romana Málka bylo 29 trestných střílení celkově. Jakou má mít úspěšnost, nebo respektive kolik z těch 29 chytil? Jako procenta, jo. Ne, stačí čisto, kolik jich chytil 29. Já vím. No, budu věřit. 20. Počkej, to se máš říkat, když ne, to ještě, no tak mu to ještě nenapsal. Aha. Teď jsi mu dal šanci. 29. Chytil jich 23, takže ale Pálič vyhrál. Je vidět, že tátu známo něco víc než. Jsem si dostal jenom 5, 6. Tak to bylo hodně dobrý, ale ty vole, nájezd. A to dostal ještě až to? V play-off dostal? Až góla z nájezdu. V semifinále proti Spartu. Tak další otázka. Kolika zápasech za sebou dokázal v sezóně 95-96 bodoval Vladimír Růžička? Dnes je to platný extraligový rekord.
kolika zápasech? Za sebou, kolik zápasů udělal bodovou sérii. Já si myslím, že 19 zápasů v řadě. Nejsem moc daleko. 20. Tak vyhrál Anty, bylo to 30. Jste docela daleko, ale... Ty krásu, tak nej boreček. Který hráč dal vítězný gol v 7. finále 2008 proti Karlovým Varům? Vítězný gol proti Karlovým Varům? V 7. finále. Já myslím, že Červus. Myslím, že Bedinka. A ty má pravdu, ty vole. Yes! Červus. Takže 3-1. Yes. Já fanděl pozdě v tu dobu. Vyjmenujte kapitány Slávie od roku 1994. Ale jako který tady dělali kapitány celou sezonu, není to, že tady někdo byl zraněný. A... Antoš. Toho ty nemáš. Ne. Takže to je správně. Červus. Bedinka. Počkej. Byl malý Červus. Červus nebyl kapitán. Nebyl, jo. Tak když tak si ho škrtni. Ty máš Červuse. Nemůžu Červus. Dobře. Bedinka. Bedinka byl. Toho máš. Jo, Bedinka. Tak si ho když tak oba zakroužkujte. Oranku. Novka. Správně, toho máš. Malič. Berry. Ano. No, Berry byl dlouho, Berry byl oba dva tituly. Jo. Růža. Ano. A Káca. Ano. Toho nemám. Ano, ještě máš někoho. Mám Koláče, Koláč byl taky kapitán. Ano, tak to si zakroužkuj. Tak to já nemám. A Vlasy nebyl? Asi nebyl. Tak to si škrtní, když tak a ukažte nám teď tady to. 5 a ty máš 6, to oba máte jednoho škrtní, ale Anty teda opět. Vítězí. A jinak ještě co se týká kapitánu, tak... No tam byl ještě vítěz. Alienč. No jo. A Kronos byl kapitán jedný sezóny. No jo, vlastně. Tak teď je otázka na... Ve který by Máliš mohl mít výhodu. Teď. Aspoň někdo co vědí. 12 brankářů dokázalo ve finálové sérii udržet čisté konto. Byl jenom ve finálové sérii, jo? Kolikrát je mezi nimi Roman Málek? Kolikrát udržel čistý konto ve finálové sérii? Ve finálové sérii, jo. Máte to u vás správně. Tak to je dobrý, to je remízka. Takže 5-2. Já si vzpomínám tu, že ve finále, že jo? Ve finále a bylo ještě ve čtvrtém finále. To v stejným roce, ve čtvrtém roce. Bylo 5. Musím dát otázku, kdo dal Maličovi ten. Bylo vlastně nějak v buli, asi viděl. Další otázka. V jakém jiném týmu než na Slávii se Antoš a Málek setkali? Stejném týmu oba hráli. Ne spolu, ale kde hrál jeden i druhý. Kromě Slávie samozřejmě a toho Ústí, který jsme teď jmenovali. Tak
hráli spolu, hráli ještě v jednom týmu oba. Ne spolu, ale... Byli tam, jakoby, že se minuli třeba. Jo, jo. Nevíš co? Vůbec. Tak máli čukáš první. Dobrý. Je to správně. Dalo si to zabrat, ale je to správně. Jsem se rozmýšlel. Takže 6-3, 7-4. Hodně budovali. Není to 7-3. 7-4. Ale neubírej mě. To musím zkusit, ne? Desátá otázka. Kolik bodů zaznamenal ve své kariéře Roman Málek? Kolik bodů? Kolik bodů, no. Gol asi nedal, ale no. Tak kolik asistencí v tom případě teda. Málo jsi mu hodně věřil, teda bylo to 7. Fakt, jako já bych říkal, tam moc nerozehrával, tak většinou když... 45 takový mohl být už normální kapitán, podle mě. Ale počkej, jako tak když roz, máš no to jo, no. 20 let kariéru, tak tam... 8-4. Druhá otázka, kolik bodů získal Milan Antoš? Ten jich teda bude mít trošku víc. Za všechny sezóny, jo. No. Je to základní části fixalizu. Ty krása, to věděl. Já tam 280, já jsem takový vůl. A tak jsem mu přestal věřit, jo. No pak jsem si to počítal, trošičku a říkám. Tolik bodů nemohlo být. Tak máme tu poslední otázku, takže už jasný, kdo bude vítěz, ale kdo nahrával na vítězný gol Michala Supa v 7. finále v roce 2003? Byli dva, tak oba hráče. Beránek a... Kása Beránek? Andy má pravdu. Hezky. Jura Beránek. Fakt jo, ty kráso. Tak Andy učil ses na to teda nebo? Ne, neučil, fakt přesvám bohu, neučil jsem se na to. Ale tak nějaký přehled mám, no, takže... Máli, co bylo nejtěžší? Podle toho, jak jsem hrál, teď bude tak asi všechno. Ne, ne. Nejtěžší asi typovačka těch bodů a... Ale tak táto bude mít asi radost, když uvidí, že jsi mu dal 45 asistencí. A taky určitě řekne, tolik. No, ale Andy teda dal tátovi taky málo bodů, dal zase naopak málo bodů. Já jsem mu dal málo, no. Já jsem... Tady měl 280 nebo kolik a pak jsem to snížil. Když si dají ty počty těch sezon. Máš na tím, mu gratulujeme. Jo, počkej, tím snížím. Vrážko, dík. Gratulace.